tady Sipir a dneska vás vydám u novýho videa ze hry Rebravel. A spíš to nebudem rada, ale budem spíš otevírat. Nevím, proč tady mám, že mám otevřený jeden ten, ale první si jako ten dáme třeba Bravo Pass. Tak se teď koupíme. A jako vypadá to pěkně. No a jdeme už asi otevírat, ale to asi nemůžeme vyzvednout tady ty dole odměny. U teď to zkusím, takže teď dám střih. Ne, takže to nejde. No a jdem se vrhnout na ten, na boxy. No a první nám padl, první panáček byl A-Bit. A tak to jsem myslel, že bude třeba Nita. Takže to jde pospátku. Ne, ještě nám chybí Emska, je šmajda. Jdeme další box a co nám padne? Teď nám padl Bull. OK. No takže to si jenom vybírá brawlery, co mi padne. Jo. Takže máme. Takže jsem zpátky tady a jdeme zase otevírat. Tak co nám teď padne? Teď nám padne Brock. OK. Takže bychom měli i mít skiny. Počkat, podívám, jestli mám na Brocka tam ten skin. Jo, mám všechny skiny. Nice. Aha, i nějaký... Aha. A ten starý, jo. Tak zkusím tenhle. Nevím, proč to nejen, ale... Nevím. Takže teď nám padl Dynamite. Nice. A pak si třeba s každým zahrám. Teď nám teď padl. Takže nám chybí ještě Nita a Colt. Což nám padla teď Nita. A teď bude Colt možná. Nebo jestli tam nebude prachy. Ne, Jessie ještě nám chybí. Že nám Jessie chybí. Aha. Tak to třeba nevím. Jdeme. Počkej, co? A co Colt? Ale ty, ale co Colt? Počkej, to nemůže být možný. A ty další? Počkej, co? Tam chybí Colt, nebo už máme? A my už ho máme! Aha. OK, to jsem třeba nevěděl. Tak jdeme dál otevírat. Teď nám padly peníze. Co teď bude? Teď bude roz... A to se vyplatí. A to se mi nějak pomalu točí. 300 jenom. Nevím proč. Teď Poco. A nám se to nějak dlouho točí. Tyhle. Jo, dlouho točí. Tak si počkáme. Než se nám dotočí Daryl. Teď Karl. Já se těším, než budu... Já se těším, až budu padat legendy. Počkej teď. Ne, teď jsem chtěl zkusit normální Bravo Box, jestli nám něco padne. Nice, Riko. Zkusíme malý box, jestli se mi něco padne. Padá nám Penny. OK. Zkusíme ještě těch boxy. Pen. OK, první epic. Jo, první epic. Trošku si dáme pravé boxy. Teď nám nic nepadlo. Na, nice, na ne. Tak. Teď další. Search, search. První chromatic search. Tak já si myslím, že to bude první postupně, ale pan mám search. Ano, kaž. A jaké jsou na ní skiny? Skálně. Tady search. Ne, furt je jenom make paladin search. OK. Jdeme už na ty big boxy. Bibi! Nice. Co bude teď? Asi Leon nebo? Ne, Piper.
Okej, takže ještě nám chybí Frank, což teď nám bude, ne? Ještě by, a jo, vlastně by, na to jsem úplně zapomněl, nevadí. A teď bude Frank, jo, to jsem říkal. A to vůbec nemusím křičet, jako normálně. Jail. A počkej, teď si jdeme kouknout, jestli na ní je nějaký skin hustej. Nebo prostě, co není v Brevu. Ne, jenom Merchant, nebo jak to mám číst, nevím. Furt jsem si to nenaučil číst. Jdeme na další a... Morty! Ten vypadá hustě. Jak se točí? Ten plášť, jak se rozjířil, nebo co? Aha, Mr. P. OK. Na další teď bude Max. Jo, Max, dobře jsem si typl. Já ale čekám půl hodiny, než se mi to načte, ten panáček. Tada. Já to čekám kolem 10 sekund, než to... Jo, čekáme moc dlouho, už natačím 5 minut, to bude krátké video. Je ten, jak se jmenuje, jo, Sprout, nám padl a pak se s tím v friendly gameu zahrajem. Nice, teďka už nám padají. První legendary. Nice. Teď budu padat legendary. Jo, nice, Leon. 100 coinů z Bravo Boxu a teď nám nic nepadá, hej, co je? No, Sandy. A teď poslední bude Bravo Box, což bude Spike, jo. No, takže teď jdeme zahrát, co jsem si vůbec neskusil, takže... Kde je? Takže si zahrál se Sproutem, ne. Sandy, ale Search mi zajímá. Takový skin? What? To je pěkný! Oh, ten se mi líbí, to si vezmem. I like trees, nebo co to říká? A teď si jdeme zahrát třeba Showdown u Solo. Já jsem se mohla dát jenom chápat. Já jsem zase vůbec neumím hrát. Ej, Riko, nech toho. Ty mi ještě dáme. Ne, teď ho dáme. Nice. Já nevím, co to je. What the fuck? Co to bylo? Teď to zkusíme tady. Aha. Takže... Tak málo. A tak hodně. OK. Vůbec nevím, co to startaře je. Jsou si na gadgetu? Ne, to bude ta, že když vstoupnu a nevím, jak to mám vysvětlit, že tam se ohýlou rychlem. Nice, teď zabijem Piperinu. Ne, dobrý. A kuně. Heal dávám. A to bez tak vyhrajem, ne? Ne. Co bude? Boom. Dáme si radši zabranu. Kuně. Hej, poko. Dobrý, to, že jsme vyhrali. Nice. Tak, to, že si dám třeba Piperinu, fakt nevím. Vlastně se to... Zkusíme starou Piperinu. What the fuck? Nevím, dáme play. Give me some sugar. Tak, takže boom. Já si vzpomínám na staré doby. Kurňa, tak si vezmu tady. Tak.
Shelly, Shelly, co tu děláš? Ej, Shelly. Nechci mít s sebou nic společného, jo? Kurňa, hej. Já tě chci jenom zabít. Shelly, ty mě na nějak neposloucháš? Bum. Nice. Kurňa, ne dobrý, ne, nemusím. Bum. Ne. To je v prčtí. Já ti odletím. Kurňa, ne, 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 ne. Jaj, nevadí. Ještě jednou hru, ne. Tak, takže to už by bylo z dnešního videa vše. A loučí se s váma Sibir.